tak jsme se s tím naším projektem záměrem přesunuli na Palařsko, kde jsme se rozhodli, že chceme podpořit chovatele ovcí a chceme podpořit i tu produkci těch regionálních produktů. A ta situace je teď tam taková, že vlastně ovce se tam chovají, dostávají na ně farmáři dotace, ale není tam vlastně tam jedna firma, která produkuje ovčí sýr, jinak nic. Jsou tam teda mlékárny, kde se vyrábí krávské sýry, krávského mléka z kozího, ale na ty ovčí tam nic není. Takže jsme si rozhodli, že bychom vytvořili komunitní sýrárnu zaměřenou hlavně na ty ovčí produkty, ale nedodáněli bychom se samozřejmě ani kožím mléku a krávském, že by tam chtěli produkci zpracovat. Farmáři si tam vozí to mléko a tam si z toho vyrábí ty sýry, kde by měli certifikované znázorní prostě pracovní, která odpovídá všem požadavkům hygieny a tady těchto institucí. No, vyhodnotili jsme tu krajinu, jakože má obrovský přírodní potenciál, že jo, Valašsko, tam jsou louky, druhově je bohaté, prostě krajina vypadá krásně, takže tohle by se pak dalo využít dál v nějaké té reklamní marketingu, že bychom nabídli, kdyby asi pokračovat takhle, že bychom prostě těm, co by si kupovali ty výrobky, pak z té minimalikárny nabídli i ten příběh jako o tom farmáři, kdo tam chová ty zvířata, fotky, že od těch farm a nějak zpropagovali celý ten řetězec, jak se to mléko postupně zpracovává na sýr a dostává se do okolních. Můžu ještě k tomu doplnit. S tím, že ty ovce spásají louky, že jsou jedinou a protože to je nějaká očku, tak tady je ten potenciál třeba rozšířit nebo nabídnout takovou to pomoc té krajině v krajině oblasti a se na to dostávat i to je nějaká potenciál. No, pastva ovcí by vlastně měla být pro ty louky nejšetrnější způsobem údržby, takže pastva třeba z toho už je pro ně tam to těma kopytama, že jo, to už není tak šetrné, ty ovci by tam měly být to nejlepší pro kopytajem, takže by to mohlo pomoct tomu. A je to jazva, abyste se nedivili, proč cílovná nejednou kakao a louky. To vám tom, že když se bude dražit těm farmářům, budou mít zisky z těch sílů, tak pak můžou rozšiřovat celá stáza, co tím pádem rozšiřovat lid, péči a krajinu. A ta budova té krajiny, jaká je, tak zůstane zachovaná, když by skončili třeba do 20 let na plochy a tak. Lidský kapitál, tak to jsme vyhodnotili, že je výhodně, že jsou tam zkušení farmáři, jsou tam i farmy, které už ovčí sýr vyrábí, takže mají zkušenosti s tím výrobním procesem, takže jsme se to nemuseli učit, ale našli by se tam už zkušení výrobci těch sýrů a využili bychom třeba i zázemí těch rodinných farm, které by se toho mohli taky zapojit. Ten, co to zlepšení, ten potenciál biohapy, je v získávání těch biocertifikátů, jak těch farem, tak to mám asi i z těch produktů. A je tady i školení těch farmářů, aby k tomu mohli dospět. To školení už je, to už existuje. Ne, ne, to místní akční odpiny. To je tady váš nápad. No, protože jsou tam osvícení manažeři. Takže by mohli vlastně hledat i dotační výzvory na to proškolení, třeba toho zázemí tady se zpracovní a pomoct, jak tady to zázemí vzdělávat, prostě prostory nabídnout a taky farmářům, aby se to mohli vzdělávat. To jsou ty masky vlastně, že jsou tam masky, které jsou k tomuto naklonění, takže tam by byl spolupráce s maximální, se dala ta spolupráce na těch farmářů, to bychom viděli, no. To by se vidělo, až by se tohle začalo řešit, jestli opravdu to byly ochotní spolupráce. Jo, že by se to vyloučilo. Předávat zkušenosti, že vlastně by učili ty další a že by to byla právě taková ta spolupráce, která zatím u nás nefunguje, tak by se to vidělo. A že o ty, třeba když se dělali ty ovčí sýry, tak tam vlastně ten, tam je úplně díra u nás na trhu. Jede návštěvník na Valašsko a nemůže si tam koupit ovčí sýr, který by byl z místní produkce, kromě jedné farmy. Takže zájem o ty produkty velké, jezdí nám tam ze Slovenska, protože farmáři prodávají ovčí sýr, kde přijde úplně příležitost.
online, takže zájem u těch lidí jsou tam z měst, jsou tam tři velké města, se tím vlastně nežíší rozno, kde ty městě lidi by tohleto kupovali a turisti, co by přijeli do regionu taky. No a ten potenciál vidíme v tom, že by se zavedla regionální značka, že by se vytvořila síť farmářů, producentů a prodejců. A máme tady ještě na vazbu na cestovní ruch. No, protože v blízkosti je Skanzen, že jo? Rožnova je Skanzen, kde se prošly všichni návštěvníků, nemám ty čísla, ale je to prostě prostě, když jsme byli schopni dodávat tam, tak by to bylo prostě úplně, neže zlatý důl, ale prostě, když jsou tam farmářský prodej tady v těchto okresních a podobně velkých městech, takže tam by se dalo taky dodávat. Nemuseli bychom s tím jezdit nikam. Infrastruktura, infrastruktury. No, jsou tam ty fungující farmy, ty města, to, co jsme vlastně tu řekli. Dostatečná síť silnic, které jsou sice ve špatném stavu, ale jsem to trošku potřebu, by se to dalo do pořádku. By tam nebyly ty díry, ale tak to zase. Síť tam prostě je, i cyklostezky, vlastně teď se tam rozbíjí, i cyklistický cestovní ruch, nebo jako cyklistika, takže napojení na cyklostezky taky mohlo být dovést ty lidi té, vlastně té sírání, ukázat jim ten výrobní proces, naučit je i ten zážitek z toho, že by si mohli třeba ten sír vyrobit sami a tam si odvezli. Což nevím, co by nám na to řekla hygiena, ale prostě myslím, že jakoby zkusit si to vlastníma rukama z toho zjistit. No a všechno nám to vlastně tady pak vyplynulo do vybudování nekomunitní sírání. No na to nemáme prostor, jak tady pan farmář tím postaví, nemáme prostě prostor, nemáme žádný finanční prostředky, takže jedině hledat dotační zdroje. Tady jsme napsali možnosti z různých dotačních zdrojů, co by to mohlo být financovaný a jedno z toho, že bychom do toho zapojili i ty farmy, které by tam to mléko si zpracovávali, že by taky se na tom snad mohli podílet. Pokud bychom jim to podali nějak, takže by se z toho měli fakt zjistit. A u toho finančního kapitálu teda jak to ještě zlepšit, když teda tady ty prostředky jsou takové dispozici. Tak jde o to, aby se naučili ty farmáři buď to sami si o ně měl požádat, anebo spíš proškolit, je to o proškolení, to už je ekonomický vývoj tady uvedený. A vidíme tady nějakou pozici právě za masky, že by potřeba mohla ona být tím, kdo pomůže sbírat na ně na síti, protože jak žádost se nechala, tak pak asi přijde realizaci pro věci. Tam by se muselo vytvořit něco jako odbytový družstvo, že by prostě ty farmáři spolupracovali navzájem, nebo by si tam jenom vozili to mléko a tam by měli to prostředí na výrobu síru a pak se dál řešil ten odbyt, ale přijde mi, že nějaké takové něco, co by fungovalo jako odbytové družstvo, by se tam hodilo. To by byla věc, která by pomohla tomu. A jsou na to i dotační tituly vlastně z programu rozvoje venkova, takže si myslím, že z toho by se to možná dalo zafinancovat, nějak to prokombinovat. Zahrad spolupráce ještě ze Slovenska, zase máme tam Slovensko, takže i přeshraniční partner by se mohl najít a z toho realizovat. When you go for a subsidy or a grant, governments are always looking for a sustainable business plan. Když žádáte o jakékoliv dotace a granty, tak vždycky se stát ptá na udržitelnost projektu. Which means that in 2 years, 3 years, 5 years, you have to move from government support to trading income. Znamená, že během 2, 3, 4 let podle toho, jak je to nastavení, se musíte posunout od toho, kdy je to odborovaný na udržitelnou ekonomickou cestu. So whenever you apply for money, you should already have a model that you can say, oh, in 3 years we'll be... Takže kdykoliv žádáme o dotace, musíte mít vždycky v hlavě, že za 3 roky už to prostě bude bez toho, bez těch dotací. Because governments, that's a win for them to support sustainable business. They can take that. Samozřejmě, určitě. So you do it. Stát vždycky podporuje projekty, které mají udržitelnost. Mm-hmm. Vymyšlené.
Jo, to je pravda, to je vidět i co jsem se dívala, co budou ty dotazy do zemědělství, že tam chtějí vidět udržitelnost, že to přinese zisky a že to nebude jen něco, kam se ty peníze najdou a skončí to a skončí i ta farma nebo ta síra. So you should know how many sheep, how many kilograms of cheese, how much per kilogram, how many visitors, how much they will spend. You won't know, but you have to think like that and say, we have thought about this. And then they go, oh, they know what they're doing. A pak stát řekne, jo, tak mi po ní přesně ví, co budu dělat, tak mají to jasno. To ale zohledně my tady máme napsáno, že je požadovat, že jsou požadovány ty síly už v současnosti. No znám, mě jde o to, že to kdyby se dělali jenom ovčí, tak je to sezónní záležitost, že odvíjí se prostě od května do září, října maximálně. A pak by se to zima musela vykrýt třeba mlékem kravským nebo takto, že tam je právě problém proto, tom, že na tahle sírárna není, protože je to jenom půlroční záležitost, takže to na koukání vlastně. Já bych to mohli mít nějakou jenom budovu, která má i pokrajení a výstavu, co by ten farma nějaký třeba měl, nevyužít tím cílovní bohu. Synovi, takže už vlastně z druhé generace už pokročilo.
a zájem je fond a funguje to dobře. To je vlastně v roce 94. Mně přijde, že teď je právě příhodná doba pro toho lepší, protože už ty lidi začínají o tom mít fakt zájem, musí to funguje a není to takový. Určitě a tam jako velký problém, co byl, protože oni prodávali, že byla nějaká cena, kterou teda chtělo prodávali, někomu se to zdalo draží, ale takhle si chtěli, že my jsme mohli do větší republice s těmi sílama. Ale mám prostě problém ten, že oni to dovolili do konce mnou do Prahy a v obchodě po Praze oni ne, že se nám vzali 50%, ale myslím, že se tady zkusí zvětšení. A ta cena nejmohla, protože jsme řekli, že si je to 50 korun, že mu u nás ustalo třeba 13-15 korun. Jo, že to bylo prostě. To už je potom, ale že to bylo nevzpůsob. Já teda s tím projektem nemám nic společného, nevím, ale tady je velký potenciál v tom, že ty farmáři se jde a pak, pak právě můžou vymýšlet takovýhle nápady další, že jo. Se si jistí, že se jde dohromady? No, no, to mám trochu stěch. Ale dneska takový pojel pozemky, že moc můžeme tady dělat. No, to jsem toho vystěch. Se trvácí na jedna jedna. No, já bych si chtěl říct, že vlastně, když jste se povedli o tom, že je to sezónní záležitost, ale já bych pochopila tu obci jako celé, takže tam je opravdu potenciál ještě v té vlně a v tom mase. Takže opravdu po zbytek roku si myslím, že by se dalo, že to je taky zdroj, ze kterého se dá potom čerpat zpátky. To jsou ty nápady v Štrobovici. Ono je potřeba dát ty farmáře dohromady. To je jako dobrá poznámka, i když jsme si to psali, tak kolegyňka říkala, já tohle nevím. Jo, takže jako jeden zkušený projekt ukáže, jestli tak komunita opravdu se stává. Já vás přeruším na networking, zase Martin, která přednáška. Možná bychom podzorovat nějaký